Ahoj lidi, já vás tu vítám u tohohle videa. Tohle je moje první video a doufám, že se vám bude líbit. Tohle je pár míst ve světě, které jsou hezký a podle mě byste se tam měli podívat. Můžeme jít na to. První místo. Praha. Praha je hlavní město České republiky. Najdete zde Pražský hrad, na kterém sídlí vláda a také prezident Petr Pavel, Pražský orloj, Tančící dům, Karlův most a tak dále. A také jsou tam známá místa, jako je Staroměstské náměstí, Václavské náměstí a tak dále. Druhé místo. Londýn. Londýn je hlavní město Anglie. Jsou tam také známé památky a místa jako třeba Big Ben, Tower Bridge, London Eye a tak dále. Také tu sídlí vláda a premiér Rishi Sunak a král Charles III, neboli Karel III a tak dále. Jinak Anglie i Británie tak jsou omývaný oceánem a mořem, kde jsou rackové. Třetí místo. Paříž. Paříž je hlavní město Francie. Je známé díky památce Eiffelova věž, kterou můžete vidět na videoobrázku. Ve Francii jsou známé třeba levandule díky youtuberovi jménem Pan Plešatý. Také jsou tam známé červy díky Bloodhound Gang, Bad Touch a také krasanty a tak dále. Tohle bylo vše, doufám, že se vám video líbilo. Určitě ty místa znáte, ale pro ty, kteří tyhle místa neznají, tak tady je video. Tak ahoj.